Já když jsem poprvé vlastně začal líst, tak jsem začal tady v Labáku a někdy asi, když mi bylo 14 let, tak jsem vylez pár takových, řeknu, trojek, čtyřek a potkal jsem opravdový horolezce a ty se často večer setkávali právě na terase u Hubertusu a tam jsme tak s nima seděli a to byly velký jména pro nás, Kromholz a Schlegel, bratři Weingartlové. Tak jsme tam tak seděli a teď ty chlapi, my jsme je tak spíš obdivně poslouchali a oni prostě ukazovali z té terasy, kde z shodou okolností jsou vidět krásné 3 stěny. Stěna růžový, trůn a zrcadlo, což byly obrovský monumentální stěny a ty chlapi říkali, hele, to tam nikdy nikdo nevyleze, protože to už zkoušel Zabilka, to zkoušel Schlegel a Weingartlovci a prostě tam dali kruh někde a vůbec prostě se tam nějak nepohli, jo. No a tak já jsem samozřejmě v té době si říkal, jasně, tak to mají prostě pravdu, to tak nějak asi je, to opravdu nepůjde nikdy vylízt. No a pak nějak tak ubíhaly roky a samozřejmě jako to ve všem, že jo, tak my mladí, jako dneska ty další mladí, jsme trošku ty hranice poposoufali, zlepšovali jsme se, samozřejmě i jako měnila se ten náhled na to lezení, byl to víc sport, než jenom nějaký trénink. No tak se mi najednou podařilo vlastně ve všech těch stěnách udělat tu první cestu středem té stěny. Teď si tam viděl ten kruh třeba, který tam byl, řeknu, 20 let, různě pokusovaný nějakýma legendama a ty pak najednou to prostě třeba dokázal vylízt, tak to prostě bylo parádní, jo. Tak Labské údolí znamená v podstatě 12 kilometrů dlouhý kanion, který se táhne z Děčína do Hřenska. Máme pravý břeh, kde je takový víc to klasický lezení nebo takový ty vysoké stěny. A na levém břehu, konkrétně třeba v Dolním Žlebu, vznikla taková jakoby spíš sportovní oblast. Je to víc otočení na sever, je tam stín, takže na léto úplně ideální podmínky na lezení. Pravý břeh je takový spíš jaro podzim. V Labáku se začalo jít na začátku 19. století, že už tady první výstup, myslím, Edmund Clary na Klárku, to je nějaký 1904, jestli si to dobře pamatuju. Takže Němci to tady dobývali v podstatě od toho konce roku 1910, už se tady vznikaly cesty. Od těch 50. let tady vlastně vznikl horolezecký oddíl v Děčíně, nebo po válce, v podstatě tam zakladatelé, myslím, že byli bratři Weiglovi, jmenovalo se to nějak H.O. Podmokli. Pak v 70. letech už pak přišli vlastně bratři Weingartlové, v 80. Hudy a tady ta parta. Vlastně se tady začaly dělat takový ty těžké cesty. Žleb se začal objevovat, takže cesty na Panuť se dělaly a tady vlastně naproti přívozu na Zrcadlo, na Trůn. Ty bílý oblaka na Růžovou věž, to prostě byl obrovská výzva, myslím si třeba už tak 30-40 let předtím, než jsem já začal líst, tak už o tom ty lezci jako mluvili, že třeba by to jako, že by to byl mega výstup a tak dále, ale myslím, že první snad, kdo tam natraverzoval, protože samozřejmě později je to narovnaný již přímo od spoda, ale to opravdu bylo v té době science fiction, takže kluci tam natraverzovali tím nejjednodušším směrem, takový velký polici, tam dali kruh, pokusovali to tam Zdeněk a Pavel Weingartlové, který byli takový moji předchůdci nejsilnější. A i ty se tam jako tak úplně nepohly. No a potom dozrála doba, kdy já jsem tak nějak měl tu výkonnost někdy okolo roku 86 a Standa Šilhán ještě s Pavlem Weingartlem, bohužel oba už jsou teda po smrti, tak prostě řekli, hele pojď, to bys mohl udělat ten náš bývalý starý projekt po mně a po bráchovi, prostě to zkusíme, no. Takže jsme do toho naběhli a teď samozřejmě už si nepamatuju, jestli jsme tam ten první den to vylezli nebo 2 dny nějak, že jsme tam pokusovali, až prostě jsem to vylez a asi o 2 roky později potom, protože byl už styl toho rodpunktu, toho lezení bez odpočívání v kruhu, tak jsem to vylez i rodpunkt a teďka teda jsme vyzvali takový mladý silný kluky, aby dali, i když samozřejmě je to přes 30 let zpátky, takže určitě ten vývoj se poposunul, tak aby dali pokus a přelezli to a něco k tomu řekli, no. Potkali jsme bezvadného kluka Ondru, který samozřejmě tu výkonnost má, leze 11, takže jakoby dejme tomu ten level má opravdu dobrý, kluk 22 let. Jsme se potkali nahoře na Růžové věži, tak jsme koukali na cesty tam v okolí, ukazoval, co dělal před lety a co tam vzniklo novýho. A pak jsme se spolu i zalezli, vylezli jsme si cestu Bílá oblaka právě na tu Růžovou věž. Ta cesta byla v AF 10B a v rodpunktu 10C. Myslím si, že dneska přeci jenom asi s tou stoupající výkonností trošičku možná ta obtížnost už je nižší, jo? Takže myslím, že spíš to je dneska asi tak 10B. Tak cesta byla zajímavá už jenom tím, že bylo potřeba natraverzovat do stěny, zaštandovat tam, což tady není úplně obvyklý, že bys někde štandoval a někde se tam sápal.
Na téhle cestě vlastně tam je dobrý to, nebo zajímavý, že jsou tam 3 takové lezecké momenty, které vystihují trochu celé to lezení jako komplexně, protože od prvního kruhu je to hodně takovej technický odlez, kdy vlastně sílu ani nepotřebuješ, ale opravdu musíš tam na malý stupy, na oblinkách se udržet. Od druhého kruhu zase naopak je to opravdu těžký boudrový krok, jo, kdy prostě do mírného převízku opravdu dlouhý přesah za malou lištu. No a od posledního kruhu zase je to do převisu, takže trošku na vytrvalost a daleko od kruhu, třeba 4 metry seš od kruhu nebo 5 metrů a je tam těžký výlez na vršek do rajbunku. Ke kruhu to je kousek, je to 5 metrů z takového balkónu, lezení třeba za 6, takže v pohodě. Potom takový nepříjemný technický lezení, nebyly vidět chyty, že jak to nebylo zamákovaný, tak takový hledání trošku. Na té cestě, ať seš jakkoliv dobrý, tam musíš nejprv najít, že jo, najít ten malý chyt, který v podstatě ani není vidět, jo. Pak teda Jindra, čemuž teda vůbec nerozumím, cestu lezl naposledy při 30 lety a pořád si přesně pamatuje, kde jsou který kroky. Dokud trcáš se k dalšímu kruhu, ten cvakneš a od něj už začíná teda těžký lezení, uděláš boldřík, vysoký nášah do ramene, dlouhý krok do dobrý díry. Tam jsem měl teda fakt jako velký štěstí, že jsem tam tak, vůbec tam není vidět, že tam je taký bříško, přes to bříško nevidíš na ten chyt, tak jsem tam tak skočil naslepo a stal se zázrak, udržel jsem. Pak už to bylo docela v pohodě to dolíst, no, po velkých chytech, trošku převisu, takže ta matejka, ale to už potom nebylo těžký. Co pro mě znamená labák? Tak labák je srdcovka, mám tady fakt rád. Jezdím jsem dlouho. Tady spojení sportovního lezení s tou pískařinou, aspoň trošku nějakou klasickou, že když nemáš nějakou optimální podmínku na zkoušení těžkých cest, tak si tady pořád můžeš dát nějakou pěknou osmu, třeba odvážnější a máš parádní den. Baví mě klasické cesty, sportovky, hory. Mě prostě fakt baví to lezení, takže mám rád všechny cesty. Předtím jsem hodně jezdil na skateu a jdeš někam do toho skateparku, třeba v Praze na Štvanici. Ty borci na tom vidí, že tě tam prostě vidějí neradi, jo. Jsou to nějaký tam týpci, který třeba jezdí dobře nějak asi, ale když tam přijde někdo mladý, novej, třeba to tolik neumí, tak absolutně jako žádný zájem, žádný respekt. A tady přijdeš, tady chodí po skalách, že jo, legendy sportů, co tady lezou 40 let a pokecáš si s nimi večer v hospodě o lezení, o cestách a i když si pamatuju, že jsem třeba začínal a potkal jsem nějaký takovýhle legendy, tak oni se mnou probírali cesty, které oni lezli před 30 lety a je to pro ně úplně nějaký jako malý číslo, nebo je to pro ně lehký, tak to stejně s tebou probírají úplně, jak kdyby to lezli včera a že to je pořád pro ně třeba výzva nebo tak. To se mi na tom jako líbí třeba, na tom lezení. Po té cestě tady na Růžovou vlastně, protože to je na pravém břehu, tak jsme si zase řekli, jestli ještě něco neskusit na levém břehu. Tam mám takovou cestu, kterou jsem vlastně vylez s Ríšou Litochlebem, který hlavně tam udělal tu práci, protože on tam dal ty háky, pak se jim tam jenom trochu nedařilo, takže jsem tam vylez nějaký ten rozhodující úsek. Kante filozofii je úplně dominantní hrana na dom. Paní Gartlové dělali pravý levý výlom, takže to je vlastně nález z pravého výlomu na hranu. My jsme to vlastně vrtali s Pavoukem, s Pavlem Černým. Zůstali jsme, vlastně já jsem dovrtával ten hák na té hraně, kde je vlastně to nejtěžší místo. Tam jsme to nějak půl dne zkoušeli, nemohli jsme to vylízt. Naštěstí šel kolem Jindra, jako vždycky. Ten nám to teda vylez. Ze začátku nejprv je tam poměrně lehký lezení koutem, 8B třeba. Pak je silový 5metrový úsek do velkého převisu, ale po poměrně velkých chytech. A potom teda se až tak moc nedá odpočinout a je 4metrový úsek opravdu těžký technický hrany do mírného převisu a na konci je opravdu delší přešah doleva a to, když se podaří, tak je to prostě hotový. Jo. Ale opravdu tahle cesta je hodně technická a hodně o malých chytech. Takže tam jsme ho vyzvali a tam jako se vytrápil trochu víc, to už je spíš v rodpunktu 10C. Tak cestu už jsem měl vylezenou před pár rokama, takže jsem se spíš tak akorát divil, jak jsem byl tenkrát silný a údatný. To přišlo docela těžký zase.
Tak jsem tam spát, no, několikrát, 3krát nebo 4krát, možná i 5krát. Protože jsem tam byl nějaký slabý, nějak jsem se tam špatně srovnával, chvilku mi trvalo, než jsem na to zase přišel, na tu správnou sekvenci, že tam je fakt dobrý být dost přesný, že tam není úplně prostor tam něco vymýšlet jinak. Kante filozofii, mně to přišlo jako, že lezení po hranách má nějakou svoji vlastní filozofii, tak proto jsem to nazval, jo? Protože lezení po těch hranách je zvláštní v tom, že na té hraně tím, že stiskáváš, že jo, ty chyty pod úplně jiným úhlem, tak dokážeš držet i chyty, které normálně bys nedokázal představit, že můžeš podržet, a to opravdu už se na to spíš musíš podívat nějak tak jako, to už na to ani nejde jako vzít rukama, ale spíš tou myšlenkou, jo? A v tom třeba jako, že byla ta filozofie, že musíš vzít něco, co vlastně na normální dotyk si říkáš, to není možný podržet, tak třeba takhle nějak, no.